Dámy a pánové, vážení přátelé, naším dnešním hostem je muž, který je učitelem, hercem, plzeňským patriotem a člověkem, který se o plzeňskou kulturu nebo kulturu západočeského regionu stará více než 30 let. A nebudete tomu věřit, ale pointa je v tom, že zároveň se teď stará o miliardy. Jo? Takže kultura může vynášet. To vám dneska právě chceme říct s Mírkem Antonem. Ahoj, Míro. Dobrý den, ahoj. To si trochu přehnal s těmi miliardami. Tak byl to takový veletoč, ale chtěl jsem naznačit, že ty teď pracuješ v takové zajímavé organizaci, která skutečně má majetek řádu mnoha miliard. To je pravda, je to správa a údržba silnic Plzeňského kraje, čili cestáři. Ano. Čili ti, kteří se starají o silnice v Plzeňském kraji, o silnice druhé a třetí třídy, abych to upřesnil. Takže se s nimi řidiči a myslím, že i běžní chodci setkávají dnes a denně v oranžovém a hlavně na těch silnicích. A doufám, že to je ku prospěchu. No ale Míro, ku prospěchu to může být jedině v tom případě, že ty osobně neasfaltuješ. Neasfaltuji, já se samozřejmě starám o propagaci, protože si myslím, že je to organizace a je to práce, která si propagaci zaslouží, čili je to Facebook, který do té doby, než jsem tam nastoupil, jenom podotýkám, že tam nejsem na full time, je to vlastně na smlouvu, je to o činnosti smlouva, takže na takový krátký úvazek. A když jsem nastoupil, tak jsem si myslel, a povedlo se to v poměrně krátké době udělat, že kromě tedy oficiálního webu, který má dneska každá organizace, tak by to chtělo i ten Facebook, aby jsme tu cestařinu trošičku spopularizovali i jinou formou, a já myslím, že to je dobrá forma. Ty jsi říkal krajské silnice druhé a třetí třídy. A k tomu teď se právě dostáváme k tvému angažmá na kraji. Protože ty s krajem máš hodně vlastně společného historicky. Mám. Kdybychom vzali Plzeňský kraj jako samosprávnou instituci, tak vlastně já jsem byl u toho začátku, mimochodem v tom loňském roce vlastně uběhl rok první činnosti krajské samosprávy. Začalo to v roce 2000, ale rozjelo se to až tedy v roce 2001, takže v roce 2021 to bylo těch 20 let, kdy se mohlo jaksi bilancovat. A protože předpokládám, že se dostaneme taky trošku k mému zájmu o historii a tak, tak mě zajímá... Už se tam propracováváme. Takže pro mě ta historie znamená i vlastně historie a zajímavosti z oblasti veřejné správy, jak z toho dlouhodobého hlediska, jak to vlastně probíhalo v českých zemích od, dejme tomu, středověku nebo od té doby, kdy se začaly institucionalizovat tahle zpráva. A až tedy do té současnosti, takže jsem nějaké povědomí o tom měl a jak jsem říkal, vlastně ta krajská samospráva Plzeňský kraj vznikl stejně jako ostatní kraje v tom roce 2000, tak jsem už předtím věděl a tušil, protože a ty to dobře víš, že jsem se vlastně angažoval i tady ve veřejné správě v Plzni, tak jsem i na základě těch zkušeností, které jsem měl, věděl, že ten nějaký mezičlánek mezi státem a mezi obcemi, takže by měl být. Míro, ty jsi takový správný regionální patriot, takový následník písmáků obrozeneckých, by se dalo říct. To mi říkají, to mám rád. A to se projevilo taky v tom tvém angažmá na kraji. Ty jsi tam staral vlastně o tyhle ty kulturní věci. Ty jsi vedl vlastně ten magazín, že jo, krajský, 4 roky. Ano, tak magazín Plzeňského kraje, nebo Plzeňský kraj, tak se to jmenuje vlastně taky asi až od toho roku 2000, nebo možná od roku 2004, to přesně nevím. Většina krajů a vlastně i místních samospráv vydává nějaké ty bulletiny, měsíčníky, čtvrtletníky a tak dále, takže ne, že bych já tam přišel a začalo se s něčím úplně novým, nezačalo, ale troufnu si říci, že společně s Markétou Čekanovou, která byla další externí redaktorkou z Domu zdůrazně, byli jsme oba dva externí redaktoři, tak jsme tomu dali trošičku jinou koncepci a troufnu si říci, že si myslím, a i ty ohlasy to potom potvrdili, nechal se udělat dokonce průzkum, kde to čtenáři kvitovali, že to bylo čtivější, zajímavější, pestřejší. Že jste zpřístupnili ty krajské témata, by se dalo říct? Ano, ty se tam samozřejmě cyklicky opakují, protože kraj je zřizovatelem různých institucí, různých zařízení a tak dále. Já nevím, vezměme to od škol, až po ty cestáře, protože správa údržba silnic také je organizací, kterou
zřizuje Plzeňský kraj, tak vlastně tahle témata se tam opakují, no ale my jsme to obohatili, myslím, že jsme dali větší prostor kultuře, právě turismu, cestovnímu ruchu. Tak. Zavedli jsme rubriku rozhovorů, které byly velmi kvitovány a povedlo se nám tam i samozřejmě se souhlasem vedení Plzeňského kraje udělat takový Hyde Park, to znamená diskusní pořady na různá témata napříč politickým spektrem. Což bylo dobré, protože se tím pádem eliminovaly takové ty věci, které čtenáři víceméně nezajímají, to znamená, když se někdo dělá politické PR-ko a tak dále. Ale myslím si, že v tomhle kontextu, když se ty názory mohly vyměnit, takže to i zajímavé prostě bylo v téhleté formě. Kultura, veřejná správa a tyhle ty věci, to všechno je ti hodně blízké, historie samozřejmě, z toho to všechno vychází. A to se všechno obrazilo i v těch věcech, které si dělal s Honzou Loučímem, že jo? Ta důraz na region. Přesně tak. Ale to musím říct, že to jsou takové věci, ke kterým člověk postupně dospívá. Když jsi tady narazil na mého kolegu Honzu Loučíma, kterého bychom asi mohli pozdravit teďko. Určitě. Doufám, že se dívá. Já vím, že sleduje. To teda doufám, že se dívá. ověříme si to. Tak to bylo takové, nebo je snad pořád ještě takové partnerství, vlastně asi 20 leté, když bych to odpočítal, nebo možná ještě nějaký rok navíc, kde jsme se velmi záhy shodli na některých těch tématech, která nás zajímají. Začali jsme Plzní, ale postupně se to rozšířilo do Plzeňského kraje a potom i vlastně přes hranice. Zase za podpory Plzeňského kraje, kde jsme získali dotaci, kdybych měl jmenovat, tak asi takový ten nejzávažnější projekt byl v roce 2009, kdy jsme udělali pořad Paměť českého lesa, což bylo tematicky o odsunu nebo vyhnání sudeckých Němců tady z oblasti právě českého lesa. Hmm. Ono to je téma, které rezonuje dodnes, rezonovalo už před těmi 12 nebo 13 lety. A ono se, když se řekne vyhnání sudeckých Němců, tak je to asi spíše oblast, nebo ta nejznámější oblast jsou severní Čechy tam nahoře. A u nás v té naší oblasti jeho západu je to Šumava. Jenomže na ten český les se trošku zapomíná. Chápu. A nám to přišlo hodně zajímavé a taky, že to zajímavé bylo, protože jsme našli pamětníky, kteří v tom roce 1945 byli odsunuti, takže 80letí, více než 80letí lidé, kteří tehdy odcházeli jako malé děti, a nám se je tedy povedlo zachytit ty jejich vzpomínky, pochopitelně i vzpomínky z druhé strany, tedy z té naší české. Projeli jsme celou tu oblast toho českého lesa, kde v té době na mnoha místech to bylo ještě zarostlé, byly tam jenom někde základy, jsem tam nějaký křížek, jsem tam postupně obnovovaný hřbitov. Dneska už je to o něco lepší, ale každopádně tam pořád zůstává to číslo, což je tady jenom z téhleté oblasti přes 80 zničených vesnic, ze kterých potom vzniklo pohraniční pásmo. Velké téma každopádně a hodně zajímavé, řekl bych, že pro každého, kdo uvažuje o historii naší nedávné, takže jsem se chtěl zeptat, kde je vlastně tenhle ten projekt v současné době k vidění, kdyby někdo chtěl se mrknout. Tak jednak je v našem archivu, v archivu mém a Honzy Loučíma, myslím, že ještě někde taky putuje na YouTube, protože jsme to dávali nějaký kanál a hlavně v té době my jsme s tím objeli české i německé příhraničí, kde jsme vlastně formou takových besed, promítání a potom formou besed s těmi lidmi, kteří se tam sešli, tak jsme kolem toho udělali takovou promo akci. A v té době vlastně taky jsme ho promítali na filmovém festivalu Finále. Paměť českého lesa? Ano, Paměť českého lesa. Kdyby to někdo chtěl dohledat. Na to možná pak, nebo z tohohle toho zešel ten další projekt, který jste udělali s Honzou. Ta kultura bez hranic. Ano, přesně tak, protože my jsme se v rámci tohohle filmu seznámili s čerstvě vzniklým, anebo krátce existujícím česko-bavorským kulturním centrem Šenze. Jasně. Asi taky znáš, máme tam určitě spoustu známých. Mimochodem funguje pořád ještě. Byl jsem tam. Pokud vím, a rozvíjí se to dál. No, takže z jejich pomocí jsme získali nějakou dotaci z Česko-německého fondu budoucnosti a z Plzeňského kraje zase. A na základě toho potom jsme byli vlastně požádáni, aby vznikl ten druhý projekt, a to byla Kultura bez hranic. Jak napovídá název, tak to bylo zase o kultuře
jak jsme spjati my z západní Čechy, konkrétně i Plzeň teda samozřejmě, s Bavorskem nebo s Regensburgem, s naším partnerským městem, a vzali jsme to opravdu od té historie, kde jsou vlastně ty kořeny od vzniku třeba řezenské diecéze, pod kterou spadala dlouhou dobu Plzeň, a až do té současnosti. Když se zaměříme na ten třetí projekt, o kterém jsem s tebou chtěl mluvit, tak už se pomaličku zase vracíme na půdu divadla. Hmm. Ty jsi vlastně před revolucí byl herec Karlovarského divadla, takže tohle to máš určitě v sobě. A vlastně tu filmařinu a divadlo si spojil vlastně do jednoho celku v projektu, který se týkal toho barokního divadla. Ano, a ještě je tam jedna moje rovina, to je ta psací. My jsme už trošku naznačili, že jsem byl i nějakou dobu, 8 let tedy konkrétně, v Českém rozhlase Plzeň, kde jsme zakládali s tehdejším ředitelem Františkem Fabiánem, znovu obnovovali literární redakci. Já jsem tam chviličku dělal šéfa, pak jsem dělal i šéfa celého krajského vysílání. A tam jsem měl možnost adaptovat některé věci, nebo jsem tam trošičku tak jaksi brousil to literární brko na různých adaptacích a někdy i vlastních textech. A pochopitelně, ale nejenom mé pochopitelně, hlavně zase z regionu, že jsme tam dávali dohromady regionální autory a tak. Takže tohle jsem uplatnil i v tom projektu, o kterém teď mluvíme. A když bylo Plzeň Evropské hlavní město kultury a ještě rok předtím, tak vlastně jedním z těch hlavních projektů, který trvá zase dnes, tak je západočeské baroko. Čili to si myslím, že byl teda velice vydařený vůbec projekt celého toho projektu Evropské hlavní město kultury, protože pro spoustě lidí asi západočeské baroko jako takové nic moc neříkalo. Ale my tady máme opravdu v západních Čechách památky, za které a dneska obzvlášť spousta z nich získala nový kabát, jenom Mariánskou Týnici, že jo, kdybychom aktuálně vzpomněli a tak dále. Ale těch míst je daleko víc, takže já mám pocit, že třeba lidé, kteří tady v Plzeňském kraji žijí, ale nejenom oni, tak pro ně tohle byl objev. No a v rámci toho projektu vzniklo 4 roky po sobě, jsem si vymyslel, můžu to říct takhle, že jsem si to vymyslel já. Tak jestli to je pravda? Je to pravda. Tak jsem se rozhodl, že spopularizuju Vrčeň jako moje druhé rodiště nebo druhé místo, které mám v srdci, kromě Plzně, protože to je oblast svatého Vojtěcha. Čili baroko v souvislosti se svatým Vojtěchem, kdy on říká se barokní světec, protože v té době vlastně začal ten jeho kult. No a já už jsem od dětství, od prarodičů a od dalších slyšel ty legendy a zkazky o svatém Vojtěchu, který tam procházel. Blízko je Zelená hora, že jo, to víme. My máme ve Vrčeni dobrou vodu, což je studánka, kde údajně, tedy úderem berly, svatý Vojtěch nechal vytrysknout pramen živé vody, který napojil žíznivé dělníky lesní tam tehdy a tak dále. Těch legend je daleko víc. Takže ty jsi to všechno uchopil? Já jsem to uchopil. A zpracoval napsal, do divadelní podoby? Ano, přesně tak. A to formou venkovského divadla, což je další věc, když jsme narazili na to divadlo, tak člověk se dostane v průběhu té divadelní zkušenosti od avantgardních začátků, kdy chceš udělat, znáš to. Chceme udělat něco nového. Díra do světa. Díra do světa, všechno už tady bylo, ale já vám ukážu, že tady ještě všechno nebylo. Tak potom člověk samozřejmě trošku spokorní a zjistí, že mezi venkovským divadlem, nebo zase to v podstatě souvisí s obdobím baroka nebo předtím ještě národního obrození, kdy vznikaly takové ty často anonymní venkovské frašky, které sem tam zase znovu objevují, jak si tematicky, asi tematicky nejsou nejznámější pašie samozřejmě, ale ono existuje spousta jiných drobných střípků a má to svůj osobitý jazyk, který by působil komicky, kdyby se z toho někdo snažil udělat tu takzvanou trhačku, ale to jsem já samozřejmě nechtěl. Takže jsme to udělali pietně, aspoň doufám, že to tak dopadlo. V podstatě to byl na základě těch starých textů vytvořený, napodobený jazyk, zveršovaný komedie o svatým Vojtěchu, protože tak se většinou ty komedie tehdy jmenovaly. Ja. Takže komedie o svatým Vojtěchu a odehráli jsme to dvakrát za sebou. A potom ještě na zámku na Zelené hoře
To byly tři vybrané frašky, které jsem tak jaksi naznačil, také trošku přepsané, kde nám s tím pomohl Kuba Zindulka, musím říct si tehdy, protože to jsem si ukousal také sousto. Jasně. A Kuba Zindulka se svými herci. To je profík. Tak jasně, tak to dali dohromady. A znamená to ten princip venkovského divadla, že si zapojil i místní lidi do toho spektáklu? No, to byl takový původní záměr, ale příliš ambiciózní, protože přece jenom konkrétně ve Vrčení, na Nepomucku nebo ve Spáleném Poříčím, o kterém za chviličku bude řeč, tak existovaly ochotnické soubory, ale to je dávná minulost. Dneska už druhá nebo třetí generace to může znát maximálně ze starých fotek. Jo. A když se ta tradice přeruší, tak jak si ambice, že by si do toho někoho zapojil tak, aby v tom hrál takzvaně a ten člověk o tom divadle ví akorát to, že existuje nebo dvakrát, třikrát jo, jo. za rok si zajede někam. No tak to je škoda, nejde. Tak se ti to nepodařilo ani teď ve Spáleném Poříčí na tom nejnovějším spektáklu zapojit ty místňáky do toho? Ne, ani ta ambice už tam tahle nebyla. Jo. Tady je to opravdu o tom, že to představení vzniká s divadelním souborem, konkrétně tedy z Losiné, nebo část toho představení. Mm-hmm. A protože to je Jánošník, tak tam potřebujeme mladé zbojníky. Těch je nedostatek v ochotnických souborech všude. Jo, to jsou středňáci a vyšší ročníky. Takže pomáhají s těmi zbojnickými party na základě jejich osobních kontaktů, protože víme, že tady v Plzni máme divadlo Dialog, je tady spousta ochotníků. Dialog sdružuje vlastně 13 souborů různých amatérských, takže ta zásobárna tady je a ta tradice tady je. A vy jste vlastně taky, dalo by se říct, obnovili tradici v uvozovkách, protože už se tam Jánošník před 100 lety hrál ve Spáleném Poříčí. No to je právě to, že to je na základě toho, že si člověk jménem Michal Zeman, kterého znáš, no jasně, prozradíme to. Přesně tak. Tak si toho nějak všiml a protože to je kromě toho, že ve Spáleném Poříčí má svoji živnost, tak je, aspoň v mých očích, je to takový místní filantrop, tak si toho všiml a vymyslel si, že po těch 100 letech, a ono to vyjde přesně na den, ta představení nebo to prostřední, čili 4. tuším června, tak si vymyslel, že to tady po těch 100 letech takzvaně opráší. Jenomže v ochotnickém ve Spáleném Poříčí není ochotnický soubor, ten zanikl už kdysi. Ten původní text, který tam tehdy hráli, je od Jiřího Mahena, je z roku 1910. Jiří Mahen, známé jméno, básník, publicista, novinář, také takový všeuměl renesanční člověk svého času. Tak já, když jsem si tu předlohu přečetl, tak bylo jasné, že se to číst nedá. To asi jako kdybyste dneska chtěli sáhnout po, nebo ono se sahá po J.K. Tylovi. Ale se to dá, ale hrát se to nedá. No, přesně tak. A nebo se to musí překopat. Takže jsem to nepřekopal, ale vzal jsem z toho některé motivy a opepřel jsem to jánošíkovskými legendami, protože ten samotný příběh Jánošíka, pravdivá historie, kterou jsme viděli v tom posledním filmovém zpracování, vlastně, které vycházelo z těch skutečných událostí, tak není tak nosný, není tak dobrodružný, tak není takový, ne tak košatý, není tam taková ta čistá, černá, bílá, na jedné straně zlo, na druhé straně dobro a tak dále. Prostě legendy často přebíjí ten skutečný příběh, ale ono to nevadí. Takže to je taková jakási kompilace, z toho vznikla v tom textu. No a pak scházela maličkost sehnat ty lidi na to. No tak ale jsou to vlastně lidi z regionu, když jsi říkal, že tam hrajou to Losiné. To je pravda. Když jsme u toho regionálního tématu, tak samozřejmě Losiňáci 10 km tady od Plzně mají soubor, který tam vydupal ze země, a ty ho možná budeš také znát, Franta Dvořák, svého času. Z Alfy? Ne, z divadla Josefa Kajetána Tyla. Kdysi v souboru operety, ale hostoval také mimo plzeňských divadlech, tak se usídlil na divadelní důchod tam, ale nějak mu ty asi mu ty geny nedali. Nedalo mu to, jasně. Takže tam postavil soubor, který vlastně netuším, nikdy neexistoval, nebo kdysi, tak zase si na to málo kdo pamatuje. Z těch místních lidí, už tady před 11 lety. A já jsem o tom souboru věděl, protože šly o něm velmi dobré reference. Jo. A jak říkám, ale bylo třeba to ještě doplnit tady o ty místní. Takže kolik tam máš nakonec lidí? Nakonec jich je tam 20. Aha. Je to tak zhruba na třetiny. Protože třetinu, když bojníci nebo když Jánošík, tak tam musí být nějaká bitka, to nejde jinak.
takže s tím zase vypomáhají moji známí. Takže nakonec to bude akční žánr. Já tomu říkám divadelní hra ze zpěvy. To je takový staročeský název. Všeobjímající. Všeobjímající, aby si někdo nemyslel, že to je muzikál, to tady ani ne. Takže hra ze zpěvy a ty zpěvy, mimochodem to asi bude diváky taky zajímat. Ty jsem si zcela záměrně, jsem si pro jejich realizaci vybral Démuška Bradu. Známá figura plzeňská znouzecnost. Ale jak víme, Déma má ještě ten projekt Démofobie, kde to není ten punk, aby se někdo nelekal, a kde to je takové docela osobité démovské, takže ten udělal k tomu originální muziku a aranžoval nám to Přemek Haas, další známá plzeňská osobnost, takže vlastně je to tak přesně takový... po 100 letech si říkal, přesně po 100 den, letech. Jo. A kdy to teda je přesně po 100 letech na den? Tak přesně po 100 letech je to 4. června. 4. června. Což vychází sobota? Na sobotu. Ale my budeme hrát 3 představení nakonec. 3. říkejme tomu premiéra, pak bude 2. premiéra a pak bude 3. premiéra ještě v neděli. Vždycky večer o 20:30. Takže se bude hrát pátek, sobota, neděle. Bude se hrát pátek, sobota, neděle. A co je podstatné, chceme to udělat, protože ten Jánošík se hrál tehdy v přírodě. A je to Jánošík u města u lesa Dobšovka. Dobšovka u Spáleného Poříčí, nebo součást Spáleného Poříčí. Podnikli jsme s Michalem Zemanem takovou dobrodružnou pátrací akci, že bychom našli to úplně původní místo, protože existují asi 4 fotografie, jenomže to jsme nenašli, ono to nejde, samozřejmě po těch 100 letech to vypadá jinak, takže v pozadí jsou nějaké stromy, tak jsme vybrali blízkou louku mezi Lipnicí, nad Spáleným Poříčím mezi Lipnicí a Milínovem a mělo by se to hrát venku, ale protože počasí je nevyspytatelné, jasně, víme, tak máme připravenou záložní variantu. A pokud v průběhu generálkového týdne někdy ve středu zjistíme, že je špatný výhled, tak, a to už je domluvené, tak by se to ohrálo v té velké stodole v Milínově na farmě Moulisových. Možná, že také znáš. Tam znám, to víš, že znám. Spousta kulturních akcí. Ty ses tam určitě angažoval, přiznej se. No, tak tam nešlo úplně o kulturu, ale spíš o maso. Dobře, takže... Jak jsem se přiznal teda na závěr. Dobře. Ale na kulturu tam rád přijedu. Protože mě se tady ta vaše pábitelská činnost ve Spáleném Poříčí, tahle ta akce, která chce po 100 letech zase ten region zviditelnit takovým, řekl bych, velmi půvabným způsobem, tak mě se to moc líbí a moc vám držím palce, Míro. No já děkuju. A přijeď. No přijedu rád, to víš, jo. A pozvi tátu. Jo, díky moc. A mámu. Rád vyřídím. Tak jo, tak děkuju za tohle pozvánku a dáli pámu, uvidíme se ve Spáleném Poříčí začátkem června. Tak jo. Měj se hezky. Ty. A děkuji za pozvání. Naším dnešním hostem byl regionální umělec všeho druhu Míra Anton a já doufám, že se uvidíme buď ve Spáleném Poříčí na jeho spektáklu, anebo zase za týden tady s nějakým dalším zajímavým hostem. Mějte se hezky, nashledanou.